Ahoj, vítejte na mém kanále. Dnes je 11. května 2023 a já jsem teprve předevčírem sázel brambory. Tady je teda s motorem Tecumseh a připojeným kombinátorem. No a tady je už zúžený rotavátor s rodličkou a tím jsem dělal řádky. No ale budeme točit něco jiného. Budeme se podívat, jestli se nám podaří nastartovat po zimě Shibauru sekací traktorek, který tady stojí. Naposledy jel asi v září. Takže ta baterka tam zůstala, to prosím vás nedělejte, já už jsem tak jednu baterku zničil, že se podvíbila tak, že byla na vyhození. A uvidíme, jestli se ji podaří nastartovat, protože tráva roste. Tak půjdeme na to. Je tam tříválec Kubota, 14 koní. Je to ani vidět, je tam světlým. Je to písmem napsané. A zkusíme to. Tady vepředu vidíte kousek řídítek. To je traktorek, co jsem dělal, BS 185. Zakrytý, aby se na něj neprášilo. No a tady je skromné ovládání, jednoduché. Tady je kontrolka žhavení, takže to je skutečně žhavící vlákno. Já se ještě podívám, jestli mám zařazený neutrál. Máme. Má to dvě rychlosti. Jo. A pojezd je hydrostatický a neuvěřitelně silný. Takže tady je klíček už lehce ohnutý, vidíte to tady. Vždycky, který lezu, tak do toho kopnu. Doufám, že se dneska neulomí. Přidáme si ruční plyn na půlku. Na levou stranu se žhaví. Přitom běží palivové čerpadlo. Skutečně tady takto starý traktorek má palivové čerpadlo, což je výhoda, že ten provoz je potom mnohem jednodušší. Jo, nemusíte ručně pumpovat spadlou naftu. Tak uvidíme, jestli to chytne. Pejsek se na nás dívá, že kara? Tak, normálně tady ten komůrkový diesel startuje fakt tak těch 6 až 8 sekund. Tak, zkusíme. Vyprdě, baterka drží. Neuvěřitelné. Jako opravdu to není nafingované video. Jak jsem k tomu přišel, tak jsem zkusil startovat a žhavit. Vedneme žhací ústrojí, má to hydrauliku. To se nám zvedlo. Já jezdím na háčko, na háj, na rychlý pojezd. Můžeme zkusit vycouvat.
Tady krásný detail. Když tam byla kamarádka, tak řekla, víš, od čeho jsou tady ty líhy? To je od vozu, od té osy. Jo, jak jezdil po voz s koňma, tak vlastně občas to štrejchlo a ta osa trčí, tak od toho je tady ta líha. Tady vzadu už je tráva vysoká, asi já to zkusím přiblížit, jestli to bude mít nějaký smysl. Takže tam už je tráva vysoká asi 40 až 50 cm, tak to zkusíme potom posekat. Teď zkusím nějak slet, snížíme otáčky, dáme na volnoběh. To je prostě krása. Když vám ukážu motůrek, jo, to byste dali do igelitky. Na druhé straně. No, takže odsud sem je nějaký 35 cm, jo. To je prostě kapesní naftáček. No a Barta drží, je to dobrý. Vychytávka, jo, to je vždycky, jo, provizorně na furt. To očko je větší. A tam je vlastně původně redukce. No já jsem tu baterku dal do kovošrotu i s tou redukcí, jo. No, tak jsem se říkal, daj tam šrůbek, no, tak je to provizorně na furt. Vybavení. Tady je páka tempomatu, jo. Není to nic jiného, než to, že to vlastně zablokuje nastavení toho pojezdu. Manželka už se směje, jezdí tam se sekačkou. Tady je ruční brzda, nebo blokování nožní brzdy. Jo? Nožní brzda se šlápnete a při tom zatáhnete tady tu páku a ona se zaretuje tu zabržděno. Jo, tady je zvedání žacího ústrojí hydraulické, jo? Dá se tam připojit další hydraulické příslušenství. Zablokovaný koncák, že? Aby, když slezete ze sedačky, aby to fungovalo. No a dívejte se na tu nápravu. Ta polosa, ta hřídel má 40 mm. To je sekací traktor. Tak jo, já půjdu sekat, tak se mějte hezky a já se omlouvám, že jsem dlouho nic netočil, protože bylo hodně práce a nebyl jsem úplně 100% na tom zdravotně, takže musel jsem trošičku odpočívat. Pejsek tady je. Tak se to zahřeje. Takové to cvakání, tam se třepe kryt. Tak jo, tak se mějte pěkně. Čau!